Audiotéka uvádí audioknihu Dům plný temnoty. Napsala D.M. Puly. Překlad Monika Pavlisová. Čte Terezie Taberiová. Kapitola první Dům na prodej 7. dubna 2018 Při pohledu zvenčí by to nikoho nenapadlo. Dvoupatrový dům v koloniálním stylu, stál na pozemku o dvou tisících metrech čtverečních ve stínu pokroucených dubů a stříbrných javorů. Dost starých na to, aby pamatovali původní farmy, kamenné mlýny i zpívané modlitby dávných šejkrů. Při pohledu na něj vyzařoval anglickou osobitost a šarm. Zájemci o koupy mohli snít o velkých otevřených krbech, na zakázku vyrobených truhlářských doplňcích, křišťálových lustrech a pokojích pro služebnictvo, skrytých pod břidlicovou střechou. Stavitelé tenkrát v optimismem nabitém roce 1922 na výdajích rozhodně nešetřili. Na okraji pozemku stál muž ve středním věku ve vypasovaném sportovním saku a italských polobotkách. Měl hranatý obličej, strniště na bradě a brýle s drátěnými obroučkami, které podtrhovaly jeho vzhled intelektuála. Nebyl ani vysoký, ani malý. Měl vlnité, prošedivělé vlasy, které nechal strategicky padat do zvyšujícího se čela. Ohlédl se na čtyřproudou silnici na druhé straně hustého živého plotu. Centrum Clevelandu bylo jedenáct kilometrů odsud. Vedle něj stála hezká žena. Prohlížela si okázalou cihlovou fasádu, počítala okna a představovala si, jaký asi bude zevnitř výhled. Byla štíhlá a drobná, s hlubokýma hnědýma očima. A člověk by si ji snadno spletl s malou holčičkou, pokud by nebyla obutá do bot na vysokých podpatcích a její obličej neměl tak ostré rysy. Prameny světlých vlasů držely na místě značkové sluneční brýle. Přes ramena si elegantně naaranžovala hedvábný šátek. Útlá zápěstí a uši jí zdobily zlaté šperky. Známky bohatství ovšem nešly moc dobře dohromady s nejistým krokem ani jejími obavami, když je realitní agentka vedla poklikaté dlážděné cestě ke vchodovým dveřím. Při bližším pohledu byl trávník poněkud přerostlý a na květinových záhonech chyběl mulč. Obrubníky volali po úpravě. Barva na okapech byla oprýskaná. To všechno se dá ale velmi snadno do pořádku, spěšně vysvětlovala agentka. Přes cestu přeběhla bílá kočka a zastavila se pod nejvyšším stromem, odkud si prohlížela narušitele. Jejich chladný, hodnotící pohled přiměl blondýnu. Aby se zastavila. Kočka neměla obojek. S nakloněnou hlavou se dívala na ženu a potom pomalým krokem zašla za roh domu, jako by jí to tady patřilo. Blondýnka nervózně vyběhla po schodech nahoru k monumentálnímu zastřešenému vchodu. Na jednom z oken vedle mahagonových dveří byl přilepený bílý zmačkaný papír. Stálo na něm. Pozor! Tento dům je pokládán za neobydlený. Tato informace bude předána hypotečnímu správci odpovědnému za zprávu nemovitosti. Pravděpodobně v průběhu příštích sedmi pracovních dní budou na domě vyměněny zámky a dojde k zazimování rozvodu. Pokud tento dům není neobydlený, oznamte to prosím na číslo uvedené níže. Datum 3. ledna 2016. Slunce už na některých místech inkoust zcela vymazalo. Papír se na okrajích kroutil. Od chvíle, kdy ho sem přilepili, uplynuli už dva roky. Z dálky zavrzaly zrezlé řetězy, jak se do vývěstního štítu s nápisem na prodej opřel vítr. Až vejdeme dovnitř, zkuste posečkat, než si uděláte první dojem. Je pravda, že s tím domem bude spousta práce, ale pro správného kupce je to neuvěřitelná příležitost realitní makléřka zápasila s bezpečnostní schránkou připevněnou k vinuté mosazné klice, aby se dostala ke klíčům. Takový dům a za takovou cenu už dnes prostě neseženete. Trochu mi dělá starosti ta rušná silnice, pronesl muž. Uvnitř ta auta prakticky neuslyšíte, ujistila ho a otevřela dveře. Dům je z většiny orientovaný na druhou stranu a je to odsud jen kousíček pěšky do obchodu i do knihovny a navíc s těmi vzrostlými stromy. Muž nahlédl dovnitř a zamyšlený úsměv mu zamrznul na rtech. Jeho žena vyděšeně zalapala po když ji do nosu uhodil odporný zápach. Muž překročil práh a vstoupil do haly, která byla prostoupená pachem hnících odpadků a plísně. Dubové parkety pokrývaly nedopalky cigaret a obaly od jídla z fast foodu. Napravo byla jídelna, v níž uprostřed trůnila hromada špinavého oblečení a roztrhaných hadrů. Ve vstupní hale chyběl železný radiátor. Muž se vydal do obývacího pokoje, kde všechny zdi i na míru zhotovené dřevěné obložení pokrývalo grafity, které ve všech možných barvách varovalo «Vítejte v pekelném domě! Vypadněte odsud! Utíkejte! Zlý mrtvý pořád žijí!» «Ježiši!» zašeptal a zakryl si nos kapesníkem. Blondýnka se na pár okamžiků zastavila ve vstupních dveřích s obličejem napůl schovaným v šátku. Nakonec sebrala odvahu a vstoupila do haly, aby se také podívala překrásné architektonické prvky soupeřily s těžkým puchem. Snažila se ho nevnímat, když si prohlížela původní podlahová prkna, obrovská okna s olověnými vytrážemi nad vstupními dveřmi, obdivovala výšku stropů, originální doplňky a mohutné krby v místnostech po své pravé i levé straně. Je zřejmé, že bude nezbytná rozsáhlá rekonstrukce, Realitní makléřka se ze všech sil snažila vlít do vstupní haly otevřené přes dvě patra trochu optimismu. Ale za tuto cenu si můžete dovolit individuálně doladit každičký prvek a udělat z tohoto místa skutečný domov. Základní konstrukce domu je skutečně zcela v pořádku. Po chodníku se k domu vlekl náctiletý mladík. Ostražitě a nespokojeně pozoroval prázdná okna. Už teď to tady nenáviděl. Na obličeji se spoustou pupínků mu rašilo nechtěné chmíří a při pohledu na přerostlé kosti bylo jasné, že ho zradilo vlastní tělo. Dětsky modré oči pod hustým obočím vypadaly na dvanáct let, ale zbytek těla na dvacet. Ani jeden z jeho rodičů si nevšiml, jak vešel do dveří a zarazil se nad násilím, kterému byl tento dům vystaven pohledem sledoval monumentální schodiště stoupající do patra a překvapeně otevřel pusu. Jeho rodiče zatím přecházeli z obývacího pokoje do hlavní chodby a dál do knihovny a raního salonku a všude objevovali další a další ukázky vandalismu. S každou novou skvrnou cena domu v jejich myslích klesala, až byl už prakticky zadarmo. Realitní makléřka s pevně stisknutými rty čekala, kdy je ta hrůza odežené pryč, stejně jako všechny ostatní. Všatně v prvním patře našli popraskané porcelánové umyvadlo a zašlou toaletu. Vyschlými trubkami sem z přízemí stoupal odporný smrad plynů z kanalizace. Makléřka si odkašlala, aby se zbavila odporné pachuti na patře a vesele prohlásila – Rozvody budou samozřejmě potřebovat modernizaci. Z toho domu byla nervózní a raději se držela poblíž vchodových dveří nejlépe otevřených. Nechám vás, abyste si to tu mohli prohlédnout v klidu. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, jen zavolejte. Manželský pár stoupal po zadním schodišti k první rozlehlé ložnici. Pravé zdi dominoval prázdný, začernalý kachlový krb, Stěny někdo vymaloval sitě modrou barvou. Okna nabízela výhled do ulice. Tohle by mohla být naše ložnice, navrhl muž a pootevřel vrzající dveře do přilehlé koupelny. Malé bílé dlaždičky na podlaze pokrývaly mrtvé mouchy a myší výkaly. V jedné z menších ložnic okuz dál, ležela na podlaze holá matrace. Prostředek tohoto provizorního lůžka zabírala velká tmavě hnědá skvrna, která částečně zasahovala i na podlahu. Manželka při pohledu na ní nakrčila nos. Krev? Vedle ležel zmačkaný alobal a skříkačka. Majrone, zašeptala a s odporem se podívala na manžela. Já vím, zkus tomu dát šanci, zašeptal on a šel dál. Žena se zastavila u třetí ložnice a zhluboka se nadechla. Před mnoha desetiletími byly stěny tohoto pokoje vymalovány růžovou barvou. Na okně vysely roztrhané závěsy a vybledlými plátěnými květinami pronikalo dovnitř odpolední slunce. Na omítce mezi hrubě naškrábanými satanistickými symboly a obscénními vzkazy poletovali ručně malovaní motýlci. Kdo je ta hezká holka? Ženiny oči se zalily slzami a tekaly sem a tam mezi květy a motýly a zase zpátky. Kdo je ta hezká holka? Její muž přišel a postavil se za ní. Při pohledu na zohyzděné růžové stěny a záda své ženy znervoznil. Chlácholivě ji položil ruku na rameno, ale cítil, jak pod jeho dotekem celá stuhla. Otevřel pusu, aby něco řekl, ale než stihl cokoliv vymyslet, otočila se na patě a odkráčela pryč. Ložnice, koupelny, šatny objevovaly pořád další a další, až se dostali do chodby, která vedla do křídla nad garáží. Vidíš to, ten dům je snad nekonečný, zvolal manžel s nadějí, že trochu odlehčí náladu. Je to tu obrovské, souhlasila téměř bez výrazu. Bylo tam sedm ložnic a tři velké koupelny. Je to tak velké, že by se tu člověk ztratil. Mohla bych tu mít studio. Za dalšími dveřmi objevily úzké schody vedoucí dál nahoru. Ten prostor navíc rozhodl. Muž se uprostřed půdy zastavil, vytáhl z kapsy telefon a vytočil číslo. Pole? Tady majron, prosím tě, kolik hotovosti můžeme dát dohromady během příštích třiceti dní? Jeho žena se pomalu točila kolem dokola. Potom došla k jednomu z vykýřových oken a vyhlédla na chodník, odkud se před deseti minutami dívala na dům zvenčí. Otočila se. Na protější stěnu někdo světlou tuškou napsal a zasadíme čtyři stromy, jeden do každého rohu, za každého anděla, který k nám promlouvá. Rozpačitě si ten nápis prohlížela. Ten dům je doslova bomba, nevěřil bys tím detailům. Jen za ty truhlářské práce bychom v Bostonu dali myland. Já vím, ale Margot to tady chytlo za srdce. Žena k němu otočila hlavu. Vážně? No jo, za tu správnou cenu. Samozřejmě, dám ti vědět. Myron zavěsil a obrátil se ke své manželce. Musíš přiznat, že je to skvělá nabídka, miláčku. Ale víme jistě, že to všechno potřebujeme. Děláš si legraci, tohle místo je jako zlatý důl. Chtějí za něj jen 180 tisíc, chápeš? V Bosnu by se cena nikdy nedostala pod tři nebo 4 miliony. Hledáme už celé dny a nic podobného jsme ještě neviděli, no uznej. Vrázky na čele se jí prohloubily prozbou. Já vím, ale opravdu to musíme udělat. Nejsem si jistá, Majrone. Co se týká domu, ani pokud jde o stěhování. Co Hunter? Nevím, jestli je správné, aby opustil všechny kamarády a školu. Je to jeho poslední rok na střední. Tak těžko si zvyká na nové lidi. Chápu, že máš strach, ale tohle pro něj může být dobré. Už jsme to probírali. Myron si povzdechl. Ramena skleslá netrpělivostí a vidinou hrozící porážky. Oba jsme se shodli na tom, že je to pro nás nejlepší možná volba po tom všem, co se stalo. Margo stiskla nalíčené rty po tom všem, co se stalo. Já už se nemůžu vrátit, Margo. Dal jsem výpověď. Klívlenská klinika mi nabídla práci, o jaké jsem vždycky snil, to víš, Máme šanci začít tu znovu, taky pojďme využít naplno, dobře? Hodil by se nám nový začátek. Vzal ji za ruku a stiskl. Vždyť to tu může být skvělé. Margo nuceně přikývla a snažila se udržet odvážný výraz, dokud se nepodíval jinam. Kde si v otevřeném prostoru za ní zavrzalo podlahové prkno. Otočila se za zvukem, ale viděla jen žluté světlo vycházející z rozsvícené koupelny na konci dlouhé prázdné chodby. Prohlížela si zavřené dveře pokojů pro služebnictvo a prostory pod šikminou střechy. Všechna místa jí pohled chladně oplácela. Posměšky nastříkané sprejem na stěny opatro níž, jako by vzlínali omítkou vzhůru a šeptem k ní promlouvaly z rohů půdy. Vítej v pekelném domě. Kapitola druhá O pět minut později už manželský pár znovu stál ve vstupní hale. Makléřka schovala telefon a široce se na ně usmála. Tak co na něj říkáte? Myslím, že jsme viděli dost. Mohli bychom se sem vrátit zítra? Rád bych, aby to tady prohlédl někdo ze stavební firmy. Myron se tvářil, že nevidí nervózní reakci své ženy. Opravdu? Makléřka nevyřícně zamrkala. To je skvělé, ale eh, pokud máte o ten dům opravdový zájem, musím vám k němu ještě něco říct. Margo přestala pátravým pohledem prohledávat dům, jako by v něm něco ztratila a ostře se podívala na manžela. Promiňte, co jste to říkala? Je to trošku trapné, ale vedení mi přísně nakázalo informovat o veškerých potenciálních stigmatech spojených s tímto domem, odkašlala si. Má za sebou dlouhou historii a dost se tady o těch věcech mluví. Myron popošel ke své ženě a přimhouřil oči. Jakou historii? No, makléřka si narovnala špatně padnoucí kostým. Jen chviličku předtím, než sem tihle dva dorazili, si stěžovala do telefonu. Ten prokletý barák se nikdy neprodá, Haurde. Nemá naději ani při dražbě. Klidně řekně v bance, ať si najdou jiného makléře. Víte, Vedou se různé řeči. Nesmíte zapomínat, že Šejkrhajc je ve své podstatě takové malo město, proto to tady všichni tak milují. A jako v každém malém městečku se i zde často stává, že nejrůznější klepy začnou časem žít svým vlastním životem. Když Myron uslyšel slova malé městečko, jeho obličej se maličko rozjasnil. Makléřce jejich situaci velmi dobře vysvětlil. Hledali dobrou investici. Něco před rekonstrukcí, co by si mohli přizpůsobit podle svého. Něco s charakterem. Malé město s dobrými školami. Se zahradou. Skutečný domov pro sebe a pubertálního syna, který se právě šel podívat do místnosti se skrvavenou matrací nahoře v patře. Ubezpečuji vás, že žádné z těch klepů nejsou ničím podložené, pokračovala s hraným úsměvem. Ovšem, někteří zájemci zkrátka nechají se velmi snadno vystrašit. Dodatek vy samozřejmě, zůstal vyset ve vzduchu nevyslovený. Myron souhlasně přikývl, ale Margo se ještě více zachmuřila. O jaký druh klepů se jedná? Na ten dům se nabalili nejrůznější městské legendy, mýty. Říká se, že původní majitel, pan Rawlings, byl zavražděn, také se říká, že jeho žena zešílela. Někteří lidé tvrdí, že tu před pár lety zemřela nějaká středoškolačka po předávkování drogami. Makléřka všechny ty hrozné teorie odmávla rukou. Manželé na nich chvilku zírali a potom zvedli oči k vyřezávanému dřevěnému schodišti vedoucímu z haly do patra. Celý dům byl úplně tichý, jako by poslouchal. Zdálo se, že se z podzaprášeného lustru každou chvíli musí ozvat ženský jekot, ale celá budova zatím jen tajila dech. To je strašné, zašeptala Margo a mlčky se otočila na manžela. Ten dům nemůžeme koupit. Žádné z těch pomluv ale nejsou ničím podložené, je to tak? zeptal se Myron a pohled své ženy ignoroval. Nikdy jsem neviděla žádné důkazy, ani v nejmenším. Ovšem to nezastaví pomluvy, že je dům možná... Tedy, že tu třeba straší. Myron povytáhl obočí. Straší tady. Margo uniklo znepokojené zakašlání. Možná potkáte jednoho či dva sousedy, kteří se vás budou snažit přesvědčit, že tu viděli duchy, nebo že je dům prokletý. Makléřka si dala záležet na tom, aby řádně zakroutila očima. Opravdu bych si tím ale nelámala hlavu. Za ty roky tu žilo několik velmi šťastných rodin, pokud samozřejmě odhlédneme od té nešťastné exekuce z poslední doby. Všude kolem nich bylo plno pozůstatků po předchozích majitelích. Otisky prstů, barvy, díry po hřebíkách, škrábance, skvrny. Marko sledovala jejich kroky nahoru po schodech a dozadu chodbou, až se očima zastavila na nejvzdálenější zdi, kam někdo jasně červenou barvou nasprejoval dvě slova: Vražedný dům. Makléřka se podívala stejným směrem. Jakýkoliv prázdný dům může bohužel přilákat pozornost vandalů, to jistě chápete. Dokonce i tady na Shaker Heights. Existuje celá řada možností, pokud si přejete nainstalovat bezpečnostní systém, ale ujišťují vás, že v ulici pravidelně projíždí policejní hlídka. Margo se zaměřila na vstupní dveře a potom si vybavila mohutné krby jejich klenuté římsy, vystavěné police, kazetové stropy v knihovně, sluncem zalitý raní salonek, prostornou spíš. Pocítila k tomu domu sympatie a její výraz zjemněl. To místo bylo krásné, jen příšerně zanedbané, osamělé, opuštěné, jeho zlomené srdce rezonovalo s rozervaným výrazem její tváře. Její manžel se nadechl a zeptal se: A to je všechno? Myslím to s tím strašením. V podstatě. Přikývla Makléřka. Jen jsem nechtěla, abyste se sem nastěhovali a o těch klepech se doslechli od někoho jiného. Víte, poslední majitelé domu se dostali do velmi těžké situace a jistě pochopíte, že lidé vždy hledají něco, na co mohou svalit vinu. Ve své práci se s tím dozajista setkáváte dnes a denně, doktore Spílmene. Přikývl. Lidé bývají často pověrčiví. Přesně tak. Makléřka se úlevně usmála. Pořád má šanci. Bytová krize postihla v téhle zemi více či méně, snad každého, a duchové s tím skutečně nemají vůbec co dělat, nemám pravdu? Margo však ještě úplně přesvědčená nebyla. V rohu, kde chyběl radiátor, se válela rozbitá láhev od piva. Co přesně se stalo těm posledním majitelům? A, ah, ubohá paní Mártenová bohužel po smrti manžela neuhlídala své výdaje. Stává se to pořád. Příběhy jako je ten jejich najdete po celém Clevelandu. Makléřka rychle pokračovala. Tady našej Krhajc už ale téměř všechny nebovitosti dosáhly své původní hodnoty, takže se tu díváme na skutečnou tržní příležitost. Dům jako je tenhle dlouho opuštěný nezůstane. Doktor se nechtěl nechat zatlačit do kouta a jen se zlehka pousmál. Než začneme zvažovat jakoukoliv nabídku, musíme se poradit se stavitelem. Ale samozřejmě, nechte si na rozmyšlenou den nebo dva, ale na vašem místě bych dlouho neváhala. Kolegové z kanceláře mi dali vědět, že během týdne tady budu mít ještě pár dalších prohlídek, prý někdo z New Yorku. To byla lež, ale makléřka ani nehnula brvou. Cestou ven se Margo zastavila na Prahu. Uprostřed vyřezávaných mahagonových dveří se na ní z bronzového klepadla dívala tvář cherubína. Byl to odlitek připomínající malého chlapce. Na desce pod ním byl vyrytý zašlý nápis Rollingswood. Jak zemřel? zeptala se tiše a prstem přejela přes písmena. Makléřčin úsměv v koutcích trochu zvadl. Promiňte? Poslední majitel, pan Martin, jak zemřel? Myslím, že to byl infarkt, nic neobvyklého, to mi věřte. Myron stiskl manželce rameno. Nebuď tak choulostivá, Margo, každý starý dům bude mít za sebou spoustu života i smrti, nemám pravdu? Stoprocentně, potvrdila makléřka. Někdo by řekl, že právě historie dodá starému domu jeho kouzlo. Zamířili ven, ale makléřka se zarazila a ukázala směrem zpět do domu. nebyl, neměli jste s sebou syna? Margo zalapala podechu, jako by dostala facku. Při všech těch řečech o a stěhování na hantra zapomněla a teď jí pocit viny bodl do prsou jako dýka. Příšerná matka. Jistě, samozřejmě, Myron se zasmál a vrátil se do haly, odkud zavolal nahoru na schody. Hantré, odjíždíme! Chlapec stál uprostřed ložnice se špinavou matrací a díval se na nápis na zdi. Natalí je feťácká kurva. Zrovna, když na něj otec zavolal, všiml si řádků napsaných tuškou. Byla to malá písmena psaná drobnou dívčí rukou. Toto je dar být prostý. Toto je dar být svobodný. Toto je dar Sestoupit dolů, kde se nám patří přebývat. A když se ocitneme na tom správném místě, bude to v údolí lásky a radosti. Hantre! No jo, odpověděl vytáhlý chlapec a odtrhl zrak od podivné básně. Vrátil se do dlouhé chodby a seběhl dolů po schodech. Hrbil záda podobně jako všichni mrzoučtí teenageři. Už jdu! Makléřka zavřela a zamkla dveře, zatímco Rodinka odcházela po kameném chodníku k silnici. Margo se zastavila a otočila. Bílá kočka, kterou viděla už předtím, vylezla z podkeře a rozvalila se na Prahu dveří. Zívla a záhadným pohledem si ji prohlížela. Marko zavrtěla hlavou směrem ke kočce i budově za ní. Byl to větší dům, než o jakém by se kdy odvážili snít. Bezmocně zírala na rozsáhlou cihlovou fasádu, jako by to byl rozjetý vlak řítící se přímo na ní. Skrze vzrostlé stromy jí vracelo pohled patnáctero tabulek vitrážových oken. Sotva se přiměla sformulovat pár slov a ukázat rukou do okna ve třetím patře. Realitní makléřka i její manžel se podívali, kam ukazuje. Proti tmavnoucí obloze žlutě zářilo jedno okno. Někdo tam nechal rozsvíceno. Makléřka se usmála a mávla rukou, aby naznačila, že se o to postará, což byla samozřejmě další lež. Kapitola třetí Rodina Rollingsových 26. října 1929 Vítejte, vítejte v Rollingswoodu, drazí přátelé. Walter Rollings rozmáchle otevřel dveře, aby pustil dovnitř první vlnu hostů. Navoskovaný knír se mu leskl a vesta stuhle vrzala pod vrstvou škrobu. Ardélia, sestřenice Andrewa Carnegieho, vplula dovnitř se svým afektovaným manželem v těsném závěsu. Norkovou štólu podala služebné Ele, aniž by se na něj jen koutkem oka podívala. Služebná ve středním věku stála v černobílé uniformě a s nepřítomným úsměvem hned za dveřmi. Necítila se vůbec příjemně. Nenáviděla Voltrovi večírky. Tolik Márime gáche s absolutně příšerným chováním. Ardelín manžel si složil kabát přes ruku a předal ho Ele, jako by to byl dárek. Je od tebe moc hezké, že si nás pozval, Voltre, předla Ardélia. Nesla se povileštěné dřevěné podlaze jako královna. Chladně zhodnotila koberec z dovozu i křišťálový lustr. Přízemní, ale co můžete čekat od právníka nebo čím, že se to teď Voltr živí, říkal její blahoskloný pohled. A kde pak je tvá úchvatná ženuška? Georgina se stará o malého Voltra, bezmezně milující matka, jako vždy. Za vteřinku přijde dolů. Voltr si odkašlal, nepatrně podrážděný přítomností manželky, a ukázal do salonu vlevo od vstupní haly otevřené do výšky. James vám namíchá koktejl. Krátce po sobě dorazily další tři páry a za chvilku už to v salonku vřelo mísícími se hlasy, cinkáním křišťálového skla a jazzovou hudbou z desky, kterou Walter pustil na svém gramofonu značky Electrola. Jazz a tvrdý alkohol. To byly Voltrovi drobné společenské rebélie, kterými chtěl své večírky trochu okořenit. Konverzace se držely bezpečných témat jako byl golf, dekorace interiéru, počasí a volby do rady venkovského klubu. Nikdo se nezmínil o stavu burzy, ačkoliv strašidlo týdenních ztrát obcházelo celým pokojem jako stín. Teprve po dlouhých 20 minutách všeobecného veselí se objevila Georgina. Byla útlá a křehká a na pozadí vínově rudých tapet působila popelavým dojmem jako pouhý duch dívky, kterou někteří z přítomných znávali dřív. Před svůdem, než se jí narodil syn, její medově zlaté vlasy prořídly a ztratili lesk. Jiskra, kterou před deseti lety uchvátila Voltra, vybledla a zhasla. Když se brali, bylo Georgině 28 let. Nebyla to žádná holčička, ale stále zůstávala drobná a štíhlá, s modrýma očima připomínajícíma panenku. Nikdy se nedokázala proměnit v ženu, v jakou doufal. Přítomné dámy si za jejími zády vyměňovaly pohledy. Vypadá čím dál tím hůř, chudinka. Tady je, zaspívala Ardélia zvučně, posílená už dvěma koktejly. Zlatíčko, vypadá to, že se potřebuješ napít. O deset minut později je zvonek zavolal k večeři. Osm hostů se pohodlně usadilo kolem Voltrova stolu a on sám se opřel, složil ruce na velké břicho a zářil při pohledu na svou jídelnu. Po svém architektovi žádal tento nesmyslně velký prostor právě pro tyto účely a přesto v sobě jeho úsměv skrýval melancholickou nostalgii, jako by tento večer v kruhu přátel byl poslední večeří. Je vůbec katolička? Ta otázka zazněla od manželky bankéře po jeho pravé straně. Georgina právě vyprávěla, jak jejich služebná Ela vyléčila škrábnutí na voltrově noze bylinkami a modlitbou v cizím jazyce. Věřte mi, fungovalo to jako kouzlo. Voltr pokrčil rameny, jako by ho náboženské přesvědčení jeho hospodyně vůbec nezajímalo. Víte, já jsem se bál zeptat. Žena si s nepřítomným výrazem pohladila perlový náhrdelník. Nemohu říct, že bych takovou osobu chtěla jako guvernantku, nenapadlo vás sehnat někoho jiného? Žertujete? zasmál se Voltr. Vždyť by nám proklela dům. Jsem si jistý, že její rodina na starém kontinentu má cikánské kořeny. Svou kousavou poznámkou vyvolal na tomto konci stolu veselý, ale Georgina posmutnila. To ne, zamumlala tiše a vrtila hlavou. To by neudělala. Ela je skvělá. Malý ji zbožňuje. Skutečně nevím, co bych... Něco jí přerušilo myšlenku. Zvuk, který slyšela jen ona sama. Otočila hlavu doprava zadumělým fantomem. Je to pláč? Určitě je ohromná, zlatíčko, a navíc, co pak my všichni občas nepotřebujeme trochu čar a kouzel? Ardélia zlomyslně povytáhla obočí a rozhlédla se vyzývavě kolem stolu. Provokovala buržoazní sešlost k protestu. Bankéřova žena její narážku ignorovala. Georgino, jste v pořádku? Vypadáte nervózně. Georgina neodpověděla. Její skleněné oči fixovaly vzdálenou zeď, jako by měla schopnost vidět skrz dřevěné trámy pod omítkou. Dřevěné struny domu hrály tichou melodii, píseň, která zněla jen těsně mimo její dosah. "Miláčku?" Voltrův hlas přerušil napětí, které začalo kolem stolu narůstat. Georgina mrknutím zaplašila fugu. "Ano?" A právě v tu chvíli se po boku Voltra objevila Ela a zašeptala, váš host dorazil. A oh, skvělé! Voltr se postavil a oslovil hosty. Dnes večer tu máme neobvyklého hosta, přátelé. Georgina stuhla a do tváře jí spadla kadeř vlasů. Jak znala Voltra, mohl to být kdokoliv. Odešel z jídelny a za ním se nesl zvědavý šepot. Voltr je nenapravitelný, zkrátka zbožňuje svá překvapení. Na malou chvilku byl zpět a přiváděl sebou starší ženu. Dámy a pánové, je mi neskonalou ctí představit vám paní Niny Bojdovou, je členkou komunity původních šejkrů v Severní Unii. Řekla mi, že chodila do školy jen nedaleko od místa, kde teď sedíme. Schromážděnými stolovníky projela vlna překvapení a nadšení. To je úžasné, skutečně? No umíte si to představit? Vodové oči staré ženy si prohlížely nalíčené obličeje dam z vyšší společnosti a opilé úsměvy mužů, dokud nespatřili Georginu. Je mi velice líto, že jsem vás vyrušila u večeře, odpusťte mi, řekla roztřeseným stařeckým hlasem. Georgina upustila vidličku. Nebuďte směšná, pronesl Walter a přisunul k ní volnou židli. Číšníci, doneste našemu váženému hostu něco k jídlu. Najatý personál odkráčel do kuchyně. Drobná, schrbená Niny se posadila na židli a nespouštěla oči z Georginy, která byla s každou vteřinou blečší a blečší. Ardélia se ke staré dámě naklonila, jako by byla zvířátkem v zoo. Paní Bojdová, musíte nám ošej krech vyprávět úplně všecičko. Není toho moc k vyprávění, ale bylo. Odpustte mi, prosím, ale musím vám toho tolik říct, žadonil její pohled útlou hostitelku. Ta správná slova ale starou ženu nenapadala. Georgina seděla jako omráčená. Odmítala se podívat stařeně do očí. Na Voltra se obrátil jeden z jeho partnerů z golfu. Jak se ti pro boha podařilo setkat se se šejkerkou, starý brachu? To Georgina se s touto zácnou ženou nedávno potkala. Není to tak, miláčku? Georgina měla úplně bílé rty. Napila se vína, aby získala víc času a vzpamatovala se. Odkašlala si. Ano, potkala jsem paní Bojdovou v okrasné zahradě. Ardélia pobaveně zalapala podechu. Ve vaší okrasné zahradě? Tady za domem? Božinku, co se tam dělala, paní Bojdová? Niny se na židli nervózně zavrtěla. Nebyla jsem tady v údolí už dlouho. Nejspíš jsem přišla zúčtovat s minulostí. S jakou minulostí, drahoušku? Tlačila na ní Ardélia. Stará žena jen seděla a choulila se pod pohledy všech lidí kolem stolu. Šokovaně si uvědomila, že bude muset najít ta správná slova. Její hlas, tenký jako nitka s rostoucími pochybnostmi, sílil: Obávám se, že zdejší mrtví neodpočívají úplně v pokoji. Mrtví? Ardélia povytáhla obočí. Kolem stolu se ozývalo nervózní šumění. Georgina naklonila hlavu za zvukem, který slyšela jen ona. Zdálo se, že Nini je jediná, kdo si toho všiml. Ha, fascinující, zahlaholil Voltr a plácnul hlasitě rukou do stolu. Georgina nadskočila. Georgino, lásko, proč si mi nic neřekla o misi paní Bojdové? Miluju duchařské historky, tak povídejte paní Bojdová. Nedala byste si trochu vína? A. Nini sklopila oči do klína. Její naléhavé varování bylo právě poníženo na pouhou salonní hru. To v skutku nemohu. Walter přikývl: Samozřejmě, to bylo ode mě hloupé. Tvrdý alkohol byl ve staré shakerské komunitě odmítán. Pití alkoholu bylo zakázané? Myslím, ještě před prohibicí vložila se bankéřova žena do hovoru. Niny složila ruce v klíně způsobem, jaké mu ji před dávnými lety naučili. Ano, obávám se, že matka N pohlížela na takové věci nelibě. Matka N? Ardélii se při pronesení těch slov zablesklo v očích. Pohanské čarodějnictví, říkal její výraz. Kdo pak to byl? Matka N předpověděla druhý příchod Krista. Její hledání přivedlo věřící sem do údolí Boží milosti. Říká se, že jí do uší šeptali andělé. Také Niny už prakticky jen šeptala. Nic nešlo tak, jak doufala. Božínku, a vy tomu také věříte? zeptala se bankéřova žena. Niny se prosebným pohledem vrátila k porcelánové tváři Georginy. Věřím, že Bůh promlouvá k těm, kdo naslouchají prosím, musíte poslouchat. Je pravda, že šejkři neuznávali manželství, paní Bojdová? Ardélia usrkla víno a čekala, zda stará žena přijme výzvu k debatě o nedostatku sexu v její komunitě. Bylo všeobecně známo, že šejkři z velké části vymřeli kvůli celibátu. Nini nespouštěla oči z Georginy. Hostitelka seděla na své židli jako prkno, jako by naslouchala vlastním šeptajícím hlasům. A teprve potom zaregistrovala tu nezdvořilou otázku Manželství. Věřili jsme v mnoho věcí, které v naší době nebyly moderní. Nemohu říct, že by byl tento nový svět mému srdci blížší. Zavrtěla hlavou s pohledem upřeným na ohromný křišťálový lustr zavěšený nad jejich hlavami. Přivřela oči upřené na strop, jako by počítala trámy skryté pod omítkou, až nakonec úplně ztratila nit svých myšlenek. Najednou sebou polekaně trhla a zamračila se na hostitele. Když ten dům stavěli, zpracovávali místní stromy? Na to Walter slyšel, byl nadšený, když mohl s někým debatovat o stavbě svého hradu. Většinu dřeva jsme si nechali dovést, ale pár největších nosníků a všechno obložení je místní. Tesař si vybral několik starých vzrostlých stromů z pozemku poblíž, který mítili. Víte, takový typ dřeva prostě nejde sehnat za slušnou cenu, obzvlášť, když se všude tolik staví. Pár hostů se chytilo a začali skládat komplimenty na krásný řez i strukturu dřeva. Je to překrásné, sukovitý dub, Niny přikývla, rozhlížela se po dřevěných deskách všude kolem a potom na okamžik zavřela oči. Maličko se houpala sem a tam v rytmu, který znala jen ona, v melodii tichého zpěvu rezonujícího ve dřevěných kostech domu. Zasaď stromy kolem dokola, kolem katedrály. Po jednom na sever, východ, jich i západ. V háji uslyším zpívat anděly. Zpívat písně pána i těch, kdo již odpočívají. Georgina zvedla zarmoucené oči od svého talíře. Promiňte, myslím, že slyším Voltra juniora, jak nahoře vyvádí. Omluvíte mě, prosím? Nebuď směšná, Georgino, Ela to jistě zvládne, řekl Voltr varovně. Nebylo to poprvé, kdy se snažila vykroutit z účasti na večírku. Já neslyším vůbec nic, drahoušku, pronesla bankéřova žena a účastně se na přítelkyni usmála, než se otočila zpět k čestnému hostu. Tak povídejte, paní Bojdová, co pak vás přimělo vrátit se zpět? Co jste tu říkala o těch mrtvých? Oči staré ženy se zamžily při vzpomínce na hlasy na varovné vyzvánění zvonů horko z dávno zapomenutého ohně jí sálalo v mysli a do toho se pletly postavy mužů na koních a křičících žen a dětí. Nejsme ozbrojeni, prosím, nechte nás být, jsou tu děti. Georgina vyskočila ze židle. Opravdu musí mít malého zkontrolovat, za okamžik jsem zpět. Vyklouzla z jídelny, než stačil její manžel protestovat. Prosím, omluvte mou ženu. Voltru v obličej zrudl vstekem. Posledních pár týdnů je trochu nevyrovnaná. Kdo by se jí divil? Po tom všem, co se pořád píše v novinách. To promluvila žena lékaře, která byla doteď potichu a nevyslovená dohoda tím byla porušena. Noviny. Trh. Kradmo se rozhlédla kolem stolu ve snaze najít odpuštění za své fópá. Walter se na ně ostře podíval a odkašlal si. Neměl chuť rozebírat vlastní úzkost vyvolanou náhlým propadem jeho jmění. Svůj palác vystavil s vypůjčenými penězi a z pochybných investic. Věřitelé už po něm natahovali ruce. Tedy já myslím, že by nám všem prospělo hlavně zůstat v klidu a starat se o vlastní záležitosti, prohlásil jejich manžel s autoritou lékaře zároveň ji také spražil pohledem Je známo, že burza kolísá. Poslední, co tato země potřebuje, je panika. Nesouhlasíš snad, Pole? Naprosto, přikývl bankéř. Voltre se připojil ke všeobecné schodě a znovu si řádně přihnul ze sklenice whisky. Žádnou paniku Během posledních pár let se hodně zadlužil v několika podnicích, včetně jedné malé banky, a to byly jen ty legitimní investice. Nemůžeš se vyšplhat z nájemního bytu až na Shaker Heights a neobejít přitom pár pravidel, říkal sám sobě. Ale no tak, co pak se neslyšíte? Našeho čestného hosta nějaká burza dozajista ani v nejmenším nezajímá, Vyplísněla je Ardélia a obrátila se zpět k Niny. Musím se vám omluvit za ty nudné patrony, drahá, prosím, pokračujte. Niny zvedla oči od nedotčené misky s polévkou a podívala se na zámožnou ženu. Sama byla oblečená v prostých šatech, jaké nosili služebné, a mezi vymouděnými hosty u stolu se necítila dobře. Jak mám pokračovat? Prosím, paní Bojdová, povězte nám, proč jsou ti mrtví neklidní. Wolter do sebe obrátil zbytek sklenice a s radostí změnil téma. Obávám se, že zemřeli nesprávným způsobem, řekla stařena měkce. Pohledem zabloudila ven z okna na ulici za stromy. Ta stejná ulice vedla samým srdcem osady ústřední rodiny už před osmdesáti lety. Duch starého společenského domu se jí odrážel v očích. Hořel. Plameny šlehaly k nebi, zatímco dřevěné trámy praskaly a bortily se. Nad hlavou jim zavrzala podlahová prkna. Ve dveřích se objevila Georgina a spěchala zpět na své místo. Tváře jí zrůžověly v místech, kde se do nich bolestivě štípala poté, co si obličej osvěžila studenou vodou. Prosím všechny za prominutí, o co jsem přišla? Právě jsme se ptali paní Bojdové na ty ubohé duše, které zemřely nesprávným způsobem. Ardélia se usmívala, zápletka ji bavila. Byla to vražda, paní Bojdová? Stařena upírala zamlžený pohled na ulici, jako by znovu sledovala zmatek té noci. Pobíhající děti. Řada starších s rukama zdviženýma na protest cukla sebou, když v duchu znovu uslyšela výstřel. Bůh toto údolí před lety opustil. Opustil tyto stromy, tyto kameny, půdu pod našima nohama. Zaměřila svůj pohled na Georginu, která se nažidli celá chvíla. Modlím se, abyste udělali to též.